tu komentáři jako prošel, občas jsem mi na něco kliknul, ale nepamatuju si to většinou. Tady právě vidíme to, o čem jsem mluvil. Hele, nejedná se o prýlový žert. Nejedná, a tak se podíváme na Czech Train Channel. OK, tak tohle je channel, který se zaměřuje na záběry z vlakových přejezdů a podobně. Já jsem to už viděl několikrát, takováto videa, ale nikdy jsem jako nepochopil ten jakoby význam. Prostě to asi jenom lidi baví sledovat, nebo z toho popisku, jak to tady vidím, tak teď chápu, že se to možná v té komunitě bere jako takový hunting, že prostě když jste u přejezdu, tak byste měli ho chytit jakože v provozu, jestli jsem to dobře pochopil. Ale OK, jestli to někoho zajímá, tak tu máte Czech Train Channel.